Ahoj děti, dneska si zase budeme povídat o čísle 12, ale bude to tentokrát o čase. A my jsme si říkali, že čas je spojen s pohybem. A dnes si budeme povídat o dnu a o hodinách. A budeme se učit hodiny, čtvrt, půl, tři čtvrtě a celá. Jak to vůbec s tím dnem a s těmi hodinami je? Všechno to záleží, jak už jsme si říkali, na pohybu. A představte si, že to záleží na pohybu naší země. Tohle to je jako naše země. Tady ta tečka, to je třeba Česká republika a nějaký ten chloupeček, tam v tom seš ty. A teď si představ, že ta naše země se takhle otáčí. A že tady to otočení jí trvá celý jeden den a jednu noc. 24 hodin. A teďka proč říkám den a noc? To hnedka uvidíte. To je slunce. A teď to je země. A tady jsme my. Děti, osvětluje slunce tady tu černou tečku? Osvětluje ji? Ne, protože tady je zemský jádro, zemský povrch a to není jako skleněné, aby to prostupovalo. Takže to slunce svítí tady všude kolem, ale tady ne. Takže když je naše země takhle odvrácena ke slunci, tak je u nás tma a dokonce je u nás půlnoc. Ale protože se ta naše země neustále otáčí kolem osy a nezastaví se, tak se podívej, ta země se najednou, jako ne najednou, vždycky se otáčí. A i vody bys mohla takhle přejít, aby děti viděly, jak se otáčí a jak se blíží k tomu sluníčku. A teďka podívej se, že to sluníčko už tady svítí. A když tady svítí to sluníčko, tak u nás začíná ráno. A ta země se nezastaví a pořád se otáčí. A teďka je ta naše republika téměř naproti slunci. A my si tady takhle stojíme. Tady mám hlavičku. Tak, vidíš to? A teď mě to slunce svítí přímo nad hlavou. A když mě svítí přímo nad hlavou, tak je u nás poledne a jdu obědvat. A tady ten pohyb, děti, trvá té zemi od té půlnoci až dopoledne do 12 hodin, 12 hodin. Ale ta země se nezastaví, že by si šla na oběd a dát si šlofíka. Kde pak? Točí se dál a jak se točí, Ivo, přeji ti zase, prosím, tak najednou se podívejte, že tady už je tady a to sluníčko svítí sem a najednou svítí jenom tady na ten kousek. A my si myslíme, že to sluníčko zapadá. A říkáme, je, sluníčko zapadá. A tady už je tma, podvečer a tma, a tady je zase půlnoc. A proto se střídá den a noc. A jak už jsem vám děti řekla, tak to trvá 24 hodin. A lidi to zjistili. A protože to zjistili, tak si vyrobili hodiny. Těch hodin bylo různě, jako byly na vodu, přesýpací, sluneční, ale my si budeme vyprávět tady o těch. A ty hodiny, děti, se skládají z několika částí. Této části se říká ciferník, protože jsou na tom číslice a číslicům se říká cifry. A takže se skládá z ciferníku a skládá se z ručiček. Z ručičky velké a z ručičky malé. A ty ručičky prostě si po tom ciferníku neustále chodí. A protože
Je jedna ručička velká, to je jako máma, druhá je malá, to je jako její dcera. Tak je jasné, a podle toho si to zapamatujete, že ta máma je větší, takže má delší nohy, takže se pohybuje rychleji. Takže ta ručička za jednu hodinu děti obejde takhle celý ten kruh. Celý ten kruh obejde. A vrací se zase zpátky. A tak to dělá pořád do kolečka. Dělá to od půlnoci do poledne do oběda 12 hodin a pak dalších 12 hodin, takže dohromady 24 hodin. A ta malá ručička, protože je to malá holčička, tak ta se neumí tak pohybovat, jako ta mamka nemá tak dlouhé nohy. Takže ta malá ručička se pohybuje, protože je malá, tak se pohybuje pomalu. Takže ta malá ručička by byla třeba tady na jedničce. A velká ručička si to špacíruje okolo kruhu. A ta malá ručička se pohybuje takhle pomalinku. Vidíš to? A ona se přibližuje k tomu dalšímu číslu, k té dvojce. Tak, a když je tady ta dvanáctka, tak ta ručička malá dojde od jednoho čísla ke druhému. Velká ručička oběhne celý kruh a to trvá celou hodinu. A malá ručička se za hodinu posune od jednoho čísla ke druhému. No a teďka já teda vím, a to si dokážu přečíst, když tady to je celá hodina, když ta velká ručička oběhla celý kruh, tak uplynula celá hodina a protože mě malá ručička ukazuje na dvojku, tak já si mohu přečíst, že jsou dvě celé hodiny. Také tyto dvě hodiny by mohly být dvě hodiny po půlnoci, kdy je ještě tma. Ale my někdy říkáme, že i odpoledne jsou dvě hodiny. Ale svým způsobem od půlnoci uteklo už 14 hodin. Protože už po 14. velká ručička oběhla celý kruh. Podívej se teď. Velká ručička je na 12. To znamená, že oběhla celý kruh. Mně se to tady lepí. A podívej se, kam ti směřuje malá ručička. A protože je na 12, tak je to celá hodina. Takže uběhlo 5 hodin. Ale když by to bylo odpoledne, tak vlastně ta velká ručička, ten kruh, od noci uběhla už 17krát. Takže proto někdy lidé říkají, je 17 hodin. A někdo řekne, je 5 hodin. Ale budu to je oboje stejný a záleží na tom, jestli já prostě mluvím kolikrát od půlnoci anebo kolikrát od oběda. A teď se na něco děti podívejte, protože lidem nestačilo vědět, že je jenom celá. A protože ta ručička se pořád pohybuje, tak si něčeho všimli. Zjistili, že je to kruh a zjistili, že ta ručička se pohybuje a že se pohybuje po tom kruhu. A podívejte se, ona po tom kruhu, já mám tady ten kruh, ukážu vám. Tak. A ona po tom kruhu urazila tuto cestu. Děti, když urazila tuto cestu, my už jsme to probírali v měsících a v úvodech do zlomku, tak jakou část urazila? Urazila jednu část ze čtyřech nebo jednu část ze dvou nebo tři
části ze čtyřech. Podívej se. Ano, urazila jednu část ze čtyřech částí. Jednu čtvrtinu. A protože urazila čtvrtinu, jednu část ze čtyřech, ta jedna část, druhá, třetí a čtvrtá, tak říkáme, že je čtvrt. Jedna čtvrtina je čtvrt. Když ta ručička poběží dál, tak urazí tuto vzdálenost. Je to už celá hodina, objela celý kruh? Ne. Jakou část z kruhu urazila, objela? Jednu čtvrtinu, jednu polovinu, tři čtvrtiny nebo celý kruh? Ano, je to jedna polovina. A protože je to jedna polovina, jedna část ze dvou, protože dvě ty poloviny mě tvoří kruh, tak já říkám podle těch polovin, že je to půl. A ručička si to jede dál. A teď se podívej, kolik částí ta ručička teďka obešla. Jednu čtvrtinu, jednu část ze čtyřech, jednu polovinu, jednu část ze dvou, nebo tři čtvrtiny, tři části ze čtyřech. Ano, tři čtvrtiny. A proto říkáme, že urazil, že je tři čtvrtě. Tři čtvrtě. A když celý kruh, protože celý kruh obešla, tak je celá hodina. Ještě jednou. Čtvrt. Půl. Tři čtvrtě, celá, čtvrt, půl, tři čtvrtě, celá. A to nám ukazuje velká ručička. Takže teď je to celá. Když je ta ručička tady, děti, je to kolik? Kdo řekl půl, dobře. Kolik je to teď? Kdo řekl tři čtvrtě, řekl dobře. Kolik je to teď? Kdo řekl čtvrt, řekl dobře. Ale vím, jestli je celá hodina čtvrt, půl nebo tři čtvrtě. Ale na kolik? Tak to se určuje takhle. Mám třeba čtvrt. A my víme, že ta malá ručička, nežli ta velká oběhne celou, takže ta malá projde třeba od čtyřky k pětce. Takže ta malá ručička je kousek za tou čtyřkou. Ano. A blíží se k té pětce. A protože už je za čtyřkou, tak já říkám, že je čtvrt na pět, protože se blíží k té pětce. Čtvrt na pět. Podívej se. Teď už není čtvrt. Teď je kolik? Půl. A teď se podívej. Půl, půl na kolik? Kam se blíží ta malá ručička? Blíží se k sedmičce nebo k osmičce? Ano, k osmičce. Takže je půl osmé. Teď je, děti, půl jde k té jedenáctce. Jedenácté. Teď je půl deváté. Podívej se tady. Teď už to není ani čtvrt, ani půl, ale je to tři čtvrtě. A kam nám směřuje malá ručička, k jedničce nebo ke dvojce? Ke dvojce, takže je to tři čtvrtě na dvě. Teď tři čtvrtě na pět.
Teď tři čtvrtě na 10. Teď tři čtvrtě na 12. Tak, takže čtvrt, půl, tři čtvrtě celá určuje velká ručička. Malá si jde pomalu a vždycky je to čtvrt, půl, tři čtvrtě podle toho, kam směřuje. Vždycky k tomu většímu číslu. Příště si budeme povídat ještě o minutách a o digitálním čase. Ale teďka bude ještě úkol pro vás velice zajímavý, protože ten ciferník a číslo 12, už jsme si říkali mnohokrát, že je velmi zajímavé. A vy budete mít tento úkol. Děti, budete mít za úkol zjistit tyto zajímavé věci. Takže dávej pozor. Já si tady to takhle rozdělím. Mezi čísly, tak 11 a 1, si dám plus. Ty si spočítej, kolik to je. Pak jedu dál. Spočítej si, kolik to je. Pak jedu dál. Spočítej, kolik to je. Pokračuju. Spočítej součet. Spočítej součet. Spočítej součet. Něco zjistíš. Zeptám se tě na to, co zjistíš. Ale není to všechno. Dávej pozor. Budeš mi zjišťovat, co dál funguje. Budeme odečítat, takže máme zjistit rozdíl. Spočítej rozdíl. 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 Výsledek po odčítání. Rozdíl. Rozdíl. Výsledek po odčítání. Rozdíl. Výsledek po odčítání. Něco zajímavého si zjistil. A poslední. Dávej pozor. Teď to bude zase součet. Budeme sčítat. A sečti tyto dvě čísla. Napiš součet. Sečti tyto dvě čísla
Napiš součet. Sečti tyto dvě čísla, napiš součet. Sečti tyto dvě čísla, napiš součet. Sečti tyto dvě čísla, napiš součet. A sečti tyto dvě čísla a napiš součet. Zajímavé věci zjistíš. Zítra se tě zeptám, co jsi zajímavého zjistil. To je krása, vidíte děti. Když zjišťujeme, že i číslo 12 a ciferník nás může něčím překvapit. Takže opakuju. Čtvrt, půl, tři čtvrtě, celá. Má to v moci velká ručička. Malá chodí pomalu. Od jednoho čísla ke druhému a velká musí oběhnout celé. Příště to bude zase o něčem trošku jiném. Mějte se hezky. Ahoj.